Zdravíčko dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Little Nightmares a máme tu třetí a poslední DLC The Residence. Neboli Residence, tohle DLCčko, to poslední by mělo být prý příběhově nejlepší a taky by mělo být nejtěžší nebo nejsložitější, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Vrneme se na to. Takže tady jsme někde skončili v tom druhém DLCčku The Hideaway. To je ten vejtah, jak tam byla ta paní Hergot. Počkej, tady. No. Jo, už jsem zase zapomněl, jak se to ovládá. Ještě. Jo, dobrý, chytnul se. Počkej, máme baterku. Ale co tamhle stojí ten jeden? Jsem zvědavej, opravdu jsem zvědavej, protože by to mělo být prej nejzajímavější. A taky by to mělo být těžký, takže. To je ta rezidence. Ty vole. To je ta rezidence tý ženský, tý paní. Tý hubený. Ošklivý. Tak, co tady? Tady asi nic nebude, půjdeme asi dál. Pak je tady vzadu. Ale já nevím, jestli do toho budu nějak extra kecat. Protože si myslím, že se asi budu dneska opravdu na to soustředit. Co to je nějaká zuzamí knihy? Ale tam něco je. Ale zatím tady nic není. Tyjo, tady by mohlo něco být. Kde seš? No tak rozsvít to. Ale ono to bude asi hodně tmavý dneska. Jo, hele, flaška. Vidím flašku. Pojď. Vylez tam nějak. No tak. No. Jo, tak máme první lahev. To je super. Tak, vždycky dolů zase, tak. Nevím, jak to bude vycházet časově, já si myslím, že tohle by mělo být, tohle třetí DLC a kruci. By mělo být možná i delší, nebo ono těžko říct. To počkej tady. Já nevím, hele, tamhle je klíč, ten budeme na něco potřebovat. Mlý hraje něco. Já mám takový pocit, že kdyby nás objevila, tak... Takových panenek, tyjo, co s tím dělá ženská, vole. Nevím, ale... Jdeme radši pryč. Tak. No. To je pěkný. Tak, co pak máme tady? Něco zajímavého? Asi ne. Co to? Jo, to je ten trpaslíček, malej. Tak, co pak je tady? Nevidím nic. Nějaký globus. Tak.
Dobře. Tím asi nic neotočíme. Tak. Co pak to je, co pak to je? Ale tady jsou na zemi nějaký čudly. Vem to nebo něco. Asi nic. No, půjdeme do prvního patra. To bude zajímavý, to bude zajímavý. A? Seška? Dveře. Tyjo, ale jak to z toho, co to? Uj. Nic. Já nic. Co je? Aha, ono nás to slyšel. A ještě nás to zamkne. To je hotový Indiana Jones, jo, tak tady to, jo, to musíme něčím nahradit. Tu sošku. Tak, nic tady nevidím, teda. Protože tady je takovýhle výklenek. To je pro sebevrahy, ne? Tady nic není. Já nevím, jestli tady máme něco sbírat, ale... Myslím, že akorát ty lahve. Co to bylo? Tamhle něco bylo, tamhle, tady. Tady jsem něco viděl. To, co to bylo? To nebyl ten trpaslík, ale to bylo něco jiného. Ale tahle kniha vypadá zajímavě. Tahle ta. Jo, počkej, já asi vím. Co je tohle? Oni tady mají nějaký znaky dole. To bude... Moment. Jo. No, jistě. Jo, tak... To bude plný puclů tohle. Co je tohle za knihu? Ta nemá nic na sobě. Tohle je kulatý, to přijde... Nevím, tady možná. Jo. A ještě tamhle jedna, no tak to musí být tahle. Ne, to není ona. To není ona. Kde je nějaká třetí kniha? Tohle je žebřík. Okej. Jo, takhle, ty ho tlačíš. Ani nemůžu vylíst nebo co? No tak. Jo. Tak šoupni to tam. No zatím to vypadá docela jednoduše. Jo, tady je ta kniha. Aha. Jo. Jo, dobře.
Dobrý. No, dobrý. Tak, lupni tam. Mhm. To je náchodba, tady ještě asi nic nebude. Nebo nějaká lahev nebo něco. Nevidím nic. Tak zatláč. Ještě. No. Jo, tady je soška. A tamhle ten obraz je přikrytej, nic tady jiného asi nevidím. Tak, jde mi to. A jdeme do té místnosti, jak nás to chtělo vylisovat. Nebo slisovat teda. To bylo, počkej, to bylo v prvním? Ne, to bylo tady hned vedle. A tyho. Ty hodiny něco znamenají. Nevím co, ale určitě to nebude nic dobrýho. Tak. To si beru. Oko, vole, všemocný všechno vidí. A dobře, nic si neviděl. A tyhle sošky určitě budou patřit dolů. Tak asi vím, o co jde. Takže tam budou prostě nějaký dveře, který otevřeme, až najdeme všechny tři sošky. Asi tři tam budou, ne? Tak, to bylo tady dole. Jo. Okay. Má hranatý podstavec, takže tady. Dobra. Tak ještě dvě. To je nějaká trojúhelníková a kulatá. Takže tamhle nic není. Jo, počkej tu knihu. Ta kniha musí někam patřit. Ta leta. To bude buď to challenge nebo achievement. Jedno nebo druhý. Jo, protože ten obličej na tom, ten určitě musí někam sedět. Takže... Čekej. Tady ne. Vem to. Nahoru ji neodnesem po žebříku. Jak to najdem. Necháme si ji tady a najdem to. Jo, tady nebyly knihy, viď? Ne. Tady taky ne. Tady je to. No tak. Tady je to tak divně rozházený. Počkej, nebude to u té ženský? Když tady, jo, ona je tady ještě furt. Vždycky v klidu. Tamhle je knihovna. Vidím. Tam jsou ty dveře, tam nic nebylo. No, na začátku už nic nebylo. Ergo, tak. Kam to mohlo? A tady. Jo, tady ještě jedna místnost. Počkej, tady jsou dveře. Jo, tady už to vidím. Jo, jsem to říkal, hele. Tak ono to je až tady vzadu. Nebo vepředu, jo, já teď nevím, odkud jsem vůbec přišel. Počkej, tady jsem přišel někde ze zhora, ne? Nebo...
Já už si nepamatuju, kde jsem začal. Takže tam ji musíme donést, ale tam ji donesem, až ona, až ta ženská tam nebude, protože já když tu knihu držím, tak si nemůžu skrčit a to by nás slyšela. A já mám takový pocit, že jakmile nás uslyší, tak nás zlikviduje jako tu holčičku. Jo. Počkej, tohle zasneme. Co pak tam dělá, ale? On tam chová ty panenky, ne? To jsou tak odporný panenky, tyjo. Ale jsou lidi, kteří tohle opravdu sbírají, tyjo. Já bych to měl noční můry, kdybych to měl v baráku. Tak, co teď? Půjdeme nahoru, takže nalevo jsme byli. Tamhle napravo... taky asi půjdeme do toho třetího patra. To jsme to teda prolezli nějak rychle, hele. No počkej. Les. Jo, ty nemůžeš. Tak to šoupnem. Ještě kousek. Dobra. Tak. Up. Vypadá zajímavý. Ale to je ten zámek, to je ten klíč, tyjo, co měla u toho stolku. Tak, to pak je tady. Počkejte, já tam vlezu. Nic. Nic nevidím. Jsou ještě jedny dveře. Vejtách. Jo, tak to je na vejtách. Dobrý no. Tak to asi něco ponesem. Poneseme něco, co po žebříku bychom nedotáhli. Dobrý, zatím to vypadá pěkně, tak co je tohle? Nic. Je tady ta páčka ještě. Jo. Jo, tak to bude zajímavý puco. Čekej. Já vůbec nevím, s kterou hejbu, počkej, tak si to namíříme. No. Já myslím, že by to mělo jít na ty oči, ne? Určitě jo. My jsme nějak típli, ale... Jo. Takhle. Počkej. Herigot. Je tohle. Jo. Tak, ty by se mělo něco otevřít, ne? Nic. Aha.
Nevím, co jsem udělal. Asi jsem mu posvítil do oka. Jo, ale... Já mám takový pocit, že teď to asi začne, ale... Ty sochy, ne, tyjo. Takových soch. Je zajímavý, že tady nemá ty tlustý lidi, tyjo, ty sochy, že tady má jenom tyhle ty... Panenky, nebo co to je? To je nechutný. Tady má různé fotky. Nebo obrazy teda. A nevidím tady... Nevidím tady žádnou lahev nebo něco. Jo, další puco. Aha. Aha. No tak. Mačkni to. Počkej. To bude ve spojení s těma obrazama. Ale jaký, jaký pořadí nebo něco? Cvít na to. Počkej, dáme to dítě tam je. Dítě, tamhle nějaká babka. To je nějaký se šišatou hlavou, tlouštík. Se podíváme, jestli tady něco takového je. Počkej, tady ten šišatá hlava, jo, ten tam je. No to je blbě vidět, tohle dítě tam je. Tohle tlouštík taky. Tohle jsem neviděl. Jo, tohle ženská tam je. Jestli to je ženská teda. Počkej, co je tady? To je ta nějaká vykulená. Fuj, nějaký slepý dítě, nebo co to je? Tady je nějaký tlouštík zase. Počkej, abych se to nespestáme s tím. Tenhle bradokul tam je. Jo. Tamhle je ten tlouštík. Tak. Tohle típnem. A je tam tenhle. Počkej, to bylo to slepý dítě, to je ta vykulená ženská. To je ta bečka a... Pan Bradokul. Tamhle to máme. Tamhle to dítě máme. No tak. Jo, tamhle ta ženská, ta tlustá. Ani si ho nevidím, ale... To je tady ta. Jo. Už. Jo. Super. Ty, já jsem vzal ty sochy. Co je tohle? Já doufám, že se teď neleknu, tyjo, zas něčeho. Tuhle sošku, tu si vezmem. A ještě je tady něco.
Joura. No, panenky. Flaška, láhev je tady. No, to je druhá. To je druhá. Tyhle ty. To je to někdo uctívá, ne? Nebude to nějaký challenge, že jim budeme muset přinést nějaký jídlo do misky, že ne? Nebo jo? Co tohle? Jo, to je ten špunt. To není, to nic. Nic, jdeme. Tak, máme dvě lahve, to jsem zvědavý, kolik jich najdu. Zase. Tak, tohle si beru. Aha. Jo. Pojď, kamaráde. Ty vole. Jsou docela daleko od sebe. Tady se nám to zavřelo. Já jsem to netrefím, ty vole, už to vidím. Ne. Jednou pojď. No, ty vole, těsně. Máme druhou sošku, super. Super. Hele, jestli vidíte absolutní hovno, tak si z toho nic nedělejte, protože já taky sotva vidím, kde je. Ty vole, ona tady na mě bude čekat, viď? Hele, tam něco bylo. Tam bylo něco malýho, ošklivýho. Počkej, vejtah, jasný. Kam to táháme? Až úplně dolů, ne? Jo. Já nevím, no, jako zatím je to tak nějak celkem v pohodě. Mám sice trošku nervy na pochodu, ale... Já si myslím, že se to bude přiostřovat, ne? Já nevím, jak jsme daleko. Počkej. Jo, sem to patří, dobrý. Co to bylo? Proč to světlo bliká, vole? Mě vůbec nelíbí tohleto. To je? Něco běhá, něco mrňavýho. Vy to. Hele, na tuhle knihu nesmím zapomenout, vole. Já si ji dám někam sem. Hele, jak to tady běhá, tyjo. Já se podívám. Já myslím, že teď už... Je tady zhasnuto, já myslím, že ta ženská už by mohla být pryč, ne? Jo, je pryč. Co to je? Co to je, do prdele? Flashlight. Jo, takhle. Aha. Parchanti. Ty vole, to není dobrý. Vem tu knihu a mizíme. To jsou zmetci, tyjo. Tak tady jsou nějaký trpaslíci, který, tyjo... Mi dají na prdel, to tak vypadá. Jo, oni mají stejnou moc jako ta ženská. Já jsem se lek, tyjo, toho červeného světýlka tamhle v těch kamnech. Ty vole, já už opravdu, ale začínám mít trošku nervy, jako, tyjo. Já myslím, že to nebude radostný. Tak, šopni to tam. No. Jo, tady.
Jo, rozsvěť si tu baterku, tyjo, radši, jo. Co to je, panenky nějaký? Aha, a, achievement. Ashes to ashes. Dobrý. Něco dalšího? Nic? Tak to bylo kvůli achievementu. Tak ten máme. A půjdeme. Půjdeme dál, ještě musíme se nad teda tu třetí. Třetí sošku. Pak se nám otevřou dveře někam. Tak jsem zvědavý, jestli ještě pak něco budeme hledat, nebo jestli mezi tím budeme řešit nějaký pucly. Já ty malý človíčkové, tyjo, ty nebyly moc jako pěkný. Jo, tak hele, klíč. Klíč. Já mám pocit, tyjo, že když ho vezmu, tak se stane nějaký průser. No. Nicméně, dámy a pánové, dneska to tady ukončíme. Máme půl hodinku. Já si myslím, že určitě v půlce už budem. Nebo aspoň doufám, ty, abych to ještě nenatáhl na 3 epizody. Hele, kdyby něco, tak ta druhá epizoda bude delší. Jo, protože 3 epizody určitě natáčet nebudu. Vždycky to vycházelo na nějakých 40-50 minut, ty 2 DLCčka. A tohle, kdyby to vycházelo na tu hodinku, tak to bude půl hodinka prostě na každou, na ty 2 epizody. Jo. Takže díky moc za sledování, pokud jste se u téhle epizody bavili a posrali, tak hoďte palec nahoru, já budu rád za každý like i odběr. Můžete mi nechat i komentář, v popisku videa je odkaz na herní obchod X-Zone, kde tuhle hru určitě najdete. A tohle bude pro dnešek všechno, uvidíme se u další epizodky. Příští by měla být už poslední epizoda z téhle hry, protože to bude poslední díl DLCčka třetího a víc už nás čekat nebude. Takže příště nás čeká poslední video. Tak uvidíme se a mějte se a čau.